Petr Švancara. Vítej, no. Tak dlouho jsme vybírali košilu, až jsme nevybrali žádnou. Petr Švancara je fotbalista. Omlouvám se za to tělo všem trenérům. Oni jsou zvyklí si po zápase měnit dresy s někým. Na tebe nezbyl. Ne, vzal jsem si bílou košilu a ještě jsem si vzal blbý sako. Na to, že jsou už celkem občas jako v té televizi, tak už bych mohl být zkušenější a bohužel všechno mě sebrali. Tady v Praze zase, že jo? Ne, já jsem v pohodě. Já jsem totiž, ukažte mi tady první, já jsem si připravil, to fakt není namluvený, a první fotoukázku a chtěl jsem uvést Petra Švancaru. Tohle se připravuje den dopředu. Já jsem chtěl začít, že Petr Švancara je vášnivý saunář. Netušil jsem, že to bude demonstrovat v praxi. Důležitý je, že jsem nepřibral a všimněte si, hlavně dámy, není tak velké, no. Ale co už, no. To je prostě tak je, Bůh někomu přidá, někomu nepřidá, no. A ty si máš nějak jako problém celoživotně, nebo? Nemám, právě už jsem si na něho zvykl. Jo, už tak No ty seš ještě, tomu se ale myslím vrátíme, protože dostal jsem několik dopisů od dámy, abych se zeptal, že je to zajímá. Ty seš ještě krom toho vášnivýho saunaře. Miluju saunu úplně, fakt jako mám to rád. Každý týden určitě se tam dostanu. A víš, že to nezdraví? Všichni děláme něco nezdravého. Myslíš si, že ty děláš jenom zdravý věci? No jistě, nechodím do sauny, protože je to špatný na spermě. Počkej, na spermě? Já mám 3 děcka, psa a koně, vole, kde je chyba? V těch posledních dvou položkách. Na to, že jsi chtěl 5 dětí. To tady budu tápku na nebo jak to uděláme? Ne, počkej, a chlebíčky, že máš rád? No tak to je, ale pozor, chlebíček a chlebíček. To znamená, musí takové být ten čisté z těch 90, 80, 90, to znamená ten poctivé pařížák, vlašák, bramborové, nebo oni tam dávají máslo, ty vole, to je uvěř. Rozumíš, ty máš prostě chlebíček, tam musí být pravej ten pochoutkovej nebo ten vlašskej, jo, teď si to koupíš pěkně v těch lahutkách, tam musí být sýr, šunka, ten okurek, ta majonéza, ta pičovina nahoře, pardon. Takový to zelený, ne? Zelený, to všem máš, žabku, všem, ale musí to tam být. A počkej, jíš to? Sedneš do auta, dáš tam rychlost a hráš jak svině. Takže, vole, jedeš. A pak chodíš, vole, a máš na žebrákový... Doufám, že jsi teďko vodem dával ten hrášek. Já mám takový to. Takže to je prostě taky celoživotní radost. A když jsem hrál ten fotbal, ono to moc nešlo skloubit. Je strašně těžký na žaludek a mám právě některé místa v Brně, kde mají tady ty typy chlebíčků, oni dneska tam dávají hrozen, vole, ořech. Fuj. Fuj. A navíc jsi ještě Brňák, to asi je jako jasné. Navíc a nejsou Čech. Vidíte na to? Nejsou Čech. No, při sčítání lidu uvedu se, moravskou národnost. To se tady strašně v Praze blbě říká, tady ten plakát. Ale no tak my sem občas nějakého Čecha pustíme přes tu D1. A nám to nechte, ta Morava s tím Čechem musí soupeřit Brno, Praha, to je to dobrý, to je taková, jako náš takový hokej a chodí mě hodně jako od Pražáků různý vtipí na těch sociálních sítích. Jenom nám to nechte, neberte nám to, teď jako, já si myslím, že vy si můžete dělat srandu z nás a my z vás a myslím si, že to tak jako kulturně zvládneme, to bude dobrý. A z toho košilo je to pravda. To tak fakt bylo, že jo? Asi jo, já nevím. Já si to zapnu sám, to je... No. Jak to říkal ten Bolek? Kurva, jí se o mě porvu. Takhle byly doby, kdy upřednostňoval, když ho ženy svlékaly, no ale tak... A to zase říká Honza Rosák, té historie za 500, vole. No, není nejmladší. Dneska už se na tu Argentinu jenom dívá. Akorát já nerad... Dáš si to do kalo, ptali. Dám si to takhle do kalo, takhle na frajeřinu. Takhle, no. Tak nosíme v Brně, víš? Jo. A ono to k vám taky dojde, ta móda. Jestli bude jedničce, tak se načekáme. Miláno... Ale... Miláno a Brno určuje módu, to nevíš?
To nevím, ale našel jsem, já mám strašně rád brněnskou drbnu, no, výborný brněnské noviny, tam jsou krásné titulky, mohl bych pokračovat. Dealer si v Brně udělal venkovní kancelář. Na Pervitin se stála fronta. Brno. Jsme jiní, tak nám to ne? Jsme tam nechali borca na tom kole. Borci to zamkli, šli chlastat a zapomněli tam dva pražáky nahoře. Takhle na ně. Tak sledovanost v Brně možná bude dobrá. Máme Brno republiku nedělá. Máme problém s tím chlastem trošku, ale jinak Ostrava porazila chlast, to víme, ale my taky chlastáme trošku, no, tak borci šli prostě a tak jsou tam takovýhle příběhy. Já si myslím, že ty média to někdy jako samozřejmě těma titulkama rozbijou a nedaří se, ale... Máme tam veselo prostě. Máme tam veselo, jsme tam šťastní, takže... A ty už tam nebydlíš, viď, pokud vím. Já jsem teďka vesničan, no. Takže mám domácí vajíčka. Že Brno super, ale radši se odstěhoval. Domácí, nebylo co koupit, vole, je to drahý a všichni se tam stěhujou. No, a já jsem potřeboval, jak mám ty děcka větší, jak jsem potřeboval větší byt. Pro koně. Koně mě nepřipomínej, vole, smrdí a žere, vole, jak svině. Drahý to je, ty vole, a to ještě jsem koupil štěně, ty vole. V Zíbě, jo. To je fáze. A to mě dcera pak prozradila asi po půl roce. Já říkám, já jsem tě na tom neviděl ještě jet. A ona, to až za dva roky. Na tom koni, který já jsem koupil, nějakého Španěla, ale to ani nevím, jak se jmenuje, tak až za dva roky. Na hříběti se prostě jezdit nesmí. Že to je špatně pro toho koně. No, to se všeobecně ví v Praze. A pohladit si ho můžu jenom, když mám v ruce mrkev, svině jedna. Takže ty si koupil dceři, aby mohla jezdit no, koně, tak... ale čekáte dva roky, než... Tak chtěl bych být jako táta roku. Ne, no to není hezký, počkejte. Ne, tak jako je to o tom, že samozřejmě má 13 let a chtěl jsem jako prostě tak nějak jako jí udělat radost, že mladý zase ten hraje fotbal, takže tam mu dávám samozřejmě díky tomu fotbalu víc, asi to přiznám, ale tak chtěla koně, tak jsme to zkusili a je to hezký sport, jako pozas musím říct, jo, si dají tu kravatu, je to hezký, jo, tam padají ty hovna z těch koní. A je to hezký, je to příjemný, baví u to, jsem, no. Co z tebe vypadne, ale... Baví u to, no. Říkal jsem, že ty jsi proslul fotbal, k tomu se dostaneme, ale bylo našlápnuto na jinou kvalitní kariéru elektrikáře, podobně jako Richard Krajčo nebo Karel Gott? Tak já myslím, že všichni tři jsme udělali pro elektriku maximum. Hodně. Nebo... My se můžeme podívat, jak to začínalo. Že jsme se na to vykašlali, ne? Ano. Myslím, jo, že to... jo, já jsem ten v té červené, té... Ten modemám, to je jasný. Já si ty spoluhráče pamatuju, oni teda... To jsou kluci, my jsme byli jako, kolik nás je, 10? My jsme byli jako v dílně, no, takže pan mistr, a já to už asi můžu říct, už je to promlčený. Táta přišel na 3 dní zkusky a říká, pan Švancara, váš syn to určitě dělat nebudete, tak si jenom počítejte. A vlastně, když jsem dělal závěreční zkoušky, tak jsem dělal digitální hodiny. To byla taková paráda. To jsou takový, prostě to skládáš takový, a pak vlastně čekáš za den a půl a musí to jet. Když to nejede, tak máš něco špatně, ale den a půl to stavíš. Takže to byla celkem sranda, ale samozřejmě měl jsem vedle sebe kořeně, který jsem to celou dobu popsal. Takže já ten výuční list mám tak to nějak trošku jako leva. Chápu, že jsi šel raději, pojďme se na další ukázku k fotbalu, že jo? Během ty hodiny a půl, to odehraješ celý zápas. No, co tak... jsi čekal na tu? Takhle to začalo. Ty jsi to takhle pozbíral fotky, kde jsi to vzal? Jsi byl u nás doma? Jo, koukal jsem do archivu. Ale začátky byly slibný. Ano, ano, ano. Takhle jsi si slavil góly. A to počká, to je nějaký ale památně. Ale to je strašná situace. Tyjo. Já jsem obešel golmana na Viktorce Žižkov, dal jsem góla. A já říkám, tyba, ten kybel je super, si ho dám na hlavu. Tam stál někde kyberík. Za brankou. Jo. Ono v tom bylo vápno, takový to. Vy jste neměli na škole chemii? Tak jsem to sundal, to jsem viděl, jak to pálelo. Já hnedka do toho, celý to na hlavu ten šampon. A lidi si říkali... Jo, zavlil s tou vodou hned to vápno. Balil jsem hned do sprchy, protože jsem si musel udělat šampon. To pálilo hrozně, to je takový to, ta barva, jak se tím dělají ty liney, ne? On tam správce nechal takovou 2 cm. Tak on možná nečekal, že se najde někdo, kdo stůra na hlavu. Tak tě neměli kupovat. Jo. No, to vůbec si myslím, že zajímavě slavil góly. Mám tam ještě nějakou ukázku. Jo. Taky oslava gólu, myslím, ne? Tak chodil na fotbal Koc, tak jsem jim chtěl pomoct trošku, no.
To je oslava, kvůli jsem dělal tanga, no. To taky k vám přijde do Prahy, to se takhle nosí, holky to nosí. To doufám, že zůstane u vás. No ale občas si jako si i dal gól. Máme tam ještě? No, ale to je parádní. To se povedlo, to se povedlo. No. Na ten gól hrozně rád vzpomínám. Na druhou stranu jsem i rád, že byl oceněný, že to byl jednou vlastně gól roku a že se těm divákům líbil. Ten se líbil. Ale mi se líbil ty oslavy. Co to bylo za gól, který si potom zaběhl k postranímu praporku a počural jsi to jako pes? No, tak je to prostě vždycky bavilo. Ne? Třeba Katka Neumannová dělala vyhrála olympiádu, ne? Tak jsem jí vždycky chtěl dát hold, tak jsem po gólu dělal jako takhle. Jo? Oni si mysleli, že dojím snad nějakou krávu, já jsem to pak musel... A ona Neumannová. A ona to byla Neumannová. A pak mě napadlo, že já jsem měl labradora, on měl štěňata, hodně štěňat. No. A já říkám, já vím, že se nebude dívat, ale já to jako upozorním, že teda měla štěňata. Takže jsem jí chtěl jako tak pogratulovat, rozumíš? Když se ti narodí děcko, tak se dělá takhle, jo, nebo se strká palec do pusy, nebo se nebalon, dá se ho pod to, tak co takový jako zkazí. A tomu psovi já jsem chtěl vlastně... Poslat zkaz? Poslat zkaz, tak jsem prostě u rohovýho praporku takhle po gólu, jo. Potřebuješ praporek? A teď jako chceš to dát fence, jo, tak to nemůžeš dělat takhle, vole, jo. Tak jsem takhle zvedl praporek a pochcál jsem to, aby bylo jasný, že to je pes. A to je hezký, jestli jsi jako tu moč udržel. No hezký to nebylo, protože mi dali 20 000 korun slovenských pokuty. Jako, že jsem urazil soupeře. A oni neměli pochopení, že se ti narodili štěňata? Však druhý den to bylo jako a to je čo, jo, tam bylo napsané v tom nějakým tom a to je čo. Já tam vyfocený, jo. A no tak jestli bylo všechno vidět. Já jsem vidět. To pak vysvětlil a oni se všichni jako postavili, jak jsem to nakonec nemusel zaplatit, že to je jako hezký gesto. Pro psa. A já jsem to vysvětlil, musel jsem se jakoby asi na dálku, teda jsem se nějak omluvil tomu týmu, já myslím, že to byla Nitra tenkrát a jsem hrál v Bratislavě za Inter Bratislava a jak jsem takový, tak dělám takový blbosti, no, tak mě to baví a asi myslím, že lidi se mají bavit. Tenhle pořad, který ty jo, nejdeš, tak dobře. Tak taky lidi se chcou bavit. Zapnout si tu televizu, jsou unavení z okny, okna je práce a chcou se bavit. A jestli se smějou mýmu tělu, no tak co? Ne, tomu se nikdo nesměje. Ale tak ty ses taky bavil. Ani se tady smála v té první řadě, já jsem uviděl. To nebylo tobě, jistě. Počkej, to musím mít tady, nebo tady to můžu mít? Dole to měj. Ty jsi vždycky říkal, že jsi víc miloval fotbalisty než fotbal. Hlavně to teda zkazil ten přechod do Slávy, že jo? Do Prahy. Jo, tak samozřejmě ty peníze a tady ty věci člověka... Já jsem z paneláku, čisté panelákový děcko ze Židenic, Brno Židenice. Ano. Taková čtvrt je tam, jak to dneska říct, v téhle době, kurňa. Kdybych se zase někoho nedotkl, musel se omlouvat. To už teďka asi jedno potom, co jsi přišel na... Já jim říkám jako svou hantýrku Brazilci, jo. Zdá se, že i v Praze pochopili. Evidentně se dívali na mistrovství světa. Já to mám strašně kamarádu, zdravím Lakatoša a... No a počkej, a vlastně jsou panelákový děcko. Panelák, ano, no a, do Prahy. Tak si představ, že bereš třeba 12 000 měsíčně, nebo 8 000 jsem bral tenkrát, a najednou ti prostě v Praze dají 300. To nebylo hezký. No, takže jsem trošku zblbl a byl jsem takovej, já to jenom upravím, že jsem začal milovat ten život fotbalisty a nemiloval jsem ten fotbal. Takže jsem žil 2 roky v takovým nějakým člověče namistrovaný, takový hloupej člověk ze mě byl. Přestal jsem zdravit lidi, víš, myslel jsem si, že ty peníze jsou nejvíc na světě a vlastně ty přátelé a vlastně i rodina trošičku mě to jako dávali sežrat, až pak jsem samozřejmě se spravil, byl jsem napravený, jak říkají ti kluci, co vylezou z toho šutru. A co jsi teda dělal takových peněz najednou? Utrácel, tak já jsem utrácel za ženy, jo, ženy prostě jsou díky tomu grametru. Jako zval se na večeři nebo tak? Co? Zval si je na večeři. Ne, to si přeskakoval. Na večeři a taky jsem chodil do těch podniků, co vy tady asi pořád ještě máte. A... Tam, kde to je bez té večeře? Je to bez večeře a máte ráda za 2600. Už se nebyl několik... Už jako strašně dlouho se nebyl. Takhle dneska do Prahy přijel už ve 3. Já nevím, co je v Prahy. A říkal jsem mu, ve Švanďáku stačí být na 6. Jo, no tak to ještě se projdu po Praze. Akorát se tam nesmíš líbat. Prosím tě. Za 2,6, ale bez líbačky. Takže jako, tak žil jsem, bylo mě 20, měl jsem peníze, tak jsme blbli různě a dělali jsme takovouhle zábavu, ale já si myslím, že každý chlap
samozřejmě vy ne, co tady máte manželky, tak tam nechodíte. No ale už ty ženský teďka mě to, já bych právě chtěl ten Silvestr, já bych do nového roku chtěl popřát, ať se ženy změní. Ať se i líbají, nebo co? Ne, ať se změní, já nemůžu prostě vysávat, prostě nebudu. Doma. Vysáváš doma? Jo, vysávat doma. Luxovat. Přesně tak. Chlapi, je to tak? Jo. Já jsem byl doma číslo jedna. Kdy? Vždycky. Ale, prosím tě. A teď co vám, jak svině, vole? Co vám, vole? Já přijdu doma a hned se ptám, co mám udělat. Jo. Holky, do nového roku. Zlepšit. Jak dlouho jsi byl jednička? Já nevím, 5 let třeba. Poslední 2 roky jsem zjistil, vole, a řekl mi to i syn, 16-letý, že jsou pod pantoflem, to je hrozný. Vole. Syn si všimnul, no. A musel ti to říct. No. A teď jsme měli story, ne, a ona mě říká, my máme jako opatro, vejš, ona uklízela, ona jako žena, tak to je. Hezky mluvíš o ženách, pokračuj. Byla v prvním patře a my jsme byli s mladým v přízemí a ona říká, běžte vysávat. Jakoby dole, ne. My jsme zapli vysávač a povídali jsme si dál. Takhle nám je. Kde jsou ty doby, kdy jsi se ještě česal na Rickyho Martina a pořizoval si z golfa a balil se na to holky, co? To je historie za 500, jak říká ten Žanek Rosáku. V tom pořadu, tak to je stejný. A tak hele, tak já myslím, že každý jsme nějak žili v mládí. A, hele, na druhou stranu jsem v té kariéře určitě mohl dosáhnout víc, to jako jo. Bez debat. Jak říká jeden můj kamoš, který tady je v Hledišti, mohl jsem mít barák ve Španělsku, ale to bych neseděl tady. To je pravda. Takže jsem mohl určitě jako v té kariéře dosáhnout víc, ale jako zase na druhou stranu prostě měl jsem krásný život, 20 let jsem mohl dělat to, co mě bavilo. Zaplať pánu, že jsem vynechal tu elektrikařinu a mm-hmm. A dělal jsem fotbal, takže každému bych to přál, aby mohl v rámci toho, co ho baví, tak aby to mohl dělat a živit se tím. Takže mě se to povedlo. A vydělal jsi, že jo, peníze, auta krásný. Taky nevydělal jsem úplně moc, jako nejsem bohatý člověk, jsem tak jako, jak se to říká, střední vrstva. Střední cesta, no. Cesta. To je střední cesta, no. Já vím, že jsi měl zálibu v autech, měl auta. Jsi několik metafor k autům. A kolikrát jsi přišel o řidičák? To musíme tady říkat takhle jako. No buďme přesný, ne? Tak dívají se na mě nějaký děti, který mě mají za vzor. Myslíš? Když se děti dívají na televizi. A já jsem takový pravdomluvý, přišel jsem 3x o to, ale vždycky to bylo jako třeba 0,4. Jo? Že to jako, aby lidi viděli, že nejsou alkoholik. Ale blbě, víš, to je takový to... Zbytkáč prostě. Znáš to takový to, tak dobrý, tak si dáme na oběd, dáme si malý pivo, no. Tak si dáš malý pivo a prostě za rohem kluci, no. A daj ti dejchnout. Dali dejchnout, nebo tak nebylo to úplně malý pivo, že jo, možná bylo velký. Možná něco k tomu ostřejší. Já stejně podezírám, že 2x to bylo na nějaký udání, jo. A to je jedno, tak lidi jsou nesklamou, lidi nesklamou někdy, no, ale byla to moje chyba, jako to není nic, čím by se člověk měl chlubit, ježišmarja. No, určitě. Ale od té doby si říkám, že už prostě ani malý pivo, když jedu autem, takže mě to, já jsem jako napravené. Seš, ale na to, že o to zprávu, to si měl vždycky trošku pech, ne? Já vím, že když jste jezdili třeba s Jerolímem, takže on vám vždycky říkal, že brokolice základ? No tak samozřejmě. Abyste to nedodržovali úplně. No, nevím, jak kluci, ale já jsem holdoval spíš těm sendvičům a tady těm věcem, no, ale ono jako s tím sportem musíš dávat trošku pozor, protože pak seš těžký, já jsem k tomu měl vždycky takový sklony, že jsem jako přibral vždycky, tak to bylo teďka i trošku vidět, i když myslím si, že mám figuru dobrou. Přemýšlím, že v lednu si koupím pernamentku do posilovny, ale to je jedno. Ty takže věříš na předsevzetí ještě, jo? Vždycky ho musíš, něco musíš říct, ne? Že něco, a ono to za 14 dní není pravda, že jo? My to tak děláme všichni to tak dělají. První 14 dní je narvaná posilovna, ano, lidi tam jedou, 30 na bench. Jo, kvičijou u toho, jak směňá, a v únoru už zase jedou vlašáky, vole. No je vidět. Tak je vidět, že to máš vlastní praxe. A když jsi takhle vyžil veselý život, co na to první manželka? Jsou rozvedené. Vím. Nemůže to být tím, co... My jsme byli spolu 16 let a asi už to pak bylo jako brácha a ségra. Mám jako dobrý vztah pořád. A byl to asi takový brácha, ségra,
v tom vztahu je potřeba, prostě jsou nějaké věci, které já mám třeba rád. Mm-hmm. Já jsem se chtěl dostat k takovému tvému výroku. První manželce jsem byl věrný jen v neděli. Jestli v tom nemůže být ten problém? Jo, to jsem řekl? Mm. A ona potvrdila. Tak byl jsem mladý kluk, ježišmarja, no, hrál jsem fotbal, jo. Myslím si, že jsem jako sympatický člověk. Jo. Takže já jsem se nebránil, když přišla nějaká faninka, tak. Teď už nechodí, jo, vole, no. Takže od pondělí do soboty jsi byl věrný faninka. Ne, jo, tak samozřejmě jsem byl takový trošku zlobivý. Myslím si, že jsem jako dobrý člověk, si myslím já o sobě. Ale tady jsem jako prostě zlobil, no. A vlastně ten fotbal tomu ještě jako napomáhal, že jo, tak prostě stadiony a jsem hrál ve více městech a jsem hrál třeba v Opavě, tam byly krásný holky v Opavě, ty vole. Ještě nějaké naše město má takové lepší. Hradiště. Hradiště. To je region, člověče, hodný holky, to je rovina, oni jezdí všichni na kole. Tam se prostě konca tebo přijede na kole. Kde tě vyzvednu? Sraz pícerce, jo, já přijdu na kole. Rozumíš, takže jako... Rozumím. Jako dobrý, jako bylo... A máme jako Češi, máme krásný babyslov. Jo, to Češi máme. To máme super, takže díky tomu fotbalu, ale to samozřejmě všechno bylo, to tady čteš nějakou historku, fakt už jako Češi jako... Nedávno, no. A tak tvůj syn hraje, kolik je, 16? Bude mít 16 teďka. A hraje fotbal. Hraje fotbal ve Zbrojovce, takže dělá mě radost, dcera jezdí na koni. Taky má rád fotbalisty, nebo život fotbalisty, nebo fotbal? On je dobrý, on je takový člověče, on je jiný než já. On je takový víc pracovitý a já jsem tak jako byl línej na ten fotbal. Já jsem vlastně se proslavil tím, že jsem toho nejmíň naběhal. No tak aspoň něčím si vstoupil do dějin fotbalu. Ale jako když se tím zamyslíš, je to strašný dneska. Jako když prostě oni dneska to mistrovství si tam oni naběhají třeba 14 kilometrů naběhají. Za jeden zápas. Já jsem naběhal třeba dva. Já si myslím... Ale sedíš tady ty a ne Messi. Za nás to nebylo, že nám to neměřili. Já si myslím, že jsem naběhal třeba 2 kilometry. Já jsem strašně vděčný těm spoluhráčům, že mě jako vydrželi. Jo, že se mě prostě nesral moc dlouho. Protože já jsem se nevracel. Jakože vůbec. Prostě já jsem zkazil balon a už jsem zůstal stát. A tam vznikla ta památná věta, kdo se vrací, nevěří golmanovi. Ano, to je slavná věta. Já jsem řekl takový hlouposti, jo. Hele, a to vtloukáš do hlavy dětem? Mm-mm. Takovýhle moudra? Nemůžu, protože chci být táta roku. Chci být táta roku a mladý jsou rád, že se dostali do nároďáku, tak no, to je dobrý. Se mu nemůžu říkat takovýhle věci. Ale on to o mě jako ví, že já jsem dělal blbiny i mamce a tak dále, takže jsme si to tak nějak díky knize a tak dále, jsme si to vyříkali a dneska má 16 let, ty děcka jsou dneska jako chytřejší, než jsme byli my třeba ve 13, ve 14. Oni jako díky tomu internetu všechno vyjo a mají to jakoby zmapovaný. Takže jako by ta moje minulost a takže jsou rád, že to... Jako takže si to o tobě přešlo. Snažím se být jako trošku jako vzor, že ještě pořád hraju fotbal, sice jako první B třídě. Není to žádný šlágr, ale vidím, že v pěta, nebo on, aby viděl, že v 45 se to dá ještě... Jako, rozumím. Neříkám dobře, ale hrát, no. A teď dcera jezdí na koni, tak s tím musíš mít radost a už jezdí. No, ale tak... Ty máš strach trošku, jako... No, mám bojím strach, protože má 13, jako... Je vyspělá, jo, tak... Já myslím, aby nespadla z koně. Ne, to nemáš strach. Ty máš strach, aby do toho nespadla. No, jasně, no, tak to víš, já jsem taky... Ona, já, a to je... To bych řekl, 13? 13, no, a vypadá právě starší. A je taková chytrá, no, taková mazaná, chudák borec, no. To je jedno. To už řešíš ve jejich 13. Nemůžeme chlapi nikdy vyhrát, ten spor mezi ženou a mužem, protože samozřejmě stejně to uděláme, jak oni chcou, protože mají ten gramec a to je... Nevyhrajem to, nevyhrajem. Tak to je. Ale bavil jsi se někdy s tvojí dcerou, která už je v pubertě, jak snáší to, když tatínek vypráví o těch velikostech různě? Tak ona mě zná. A my se o tom jako otevřeně spolu bavíme, tak jako já nejsou určitě jako tata slepé, tak vidím, že se kolem ní borci začínají motat ve 13 letech, tak musíme samozřejmě trošku dávat bacha. A oni díky tomu internetu taky vyjou, že prostě je nějaký zákon a jsou nějaké věci, které prostě musí dodržovat. To znamená, že když si najde chlapce, tak si s ním musím promluvit.
Už jsi si promluvil. Musí fandit Zbrojovce Brno, mě to nezajímá. To jsou jako první věci, který musí, to je první věc. Co, když nebude z Brna? Musí, jasně. To je jeho chyba. Chápu. No a pak samozřejmě takové ty věci, aby se k té dceři, to má každý táta rád, abych se choval hezky, no. Tak samozřejmě to jsou jako, ale první je ta Zbrojovka Brno, musí fandit. To až potom, jak se k ní bude chovat, to je druhá věc. Prověří, že si je tohleto. No ne, jsem narážen na to, že ty velmi často vyprávíš o tom, jak jste se třeba v jakém pořadí, to jsem nevěděl, že ve fotbalových šatnách se chodí do sprch v určitém pořadí. No jasně, tak jako ti, co mají XL-ka, vole, jsou tam 20 minut. A my eskaři, vole. My to prolítem, ty vole, a úplně nejhorší jsou ti, chceš půjčit mýdlo? Jsou úplně nejhorší tady tíhle. Že se chodí do šatny do sprch podle toho, kdo hodně běhal. Tak je to taková mezi chlapama, prostě, když ti tam někde naložil ten bůh prostě nahoře a dal ti tam prostě granát, tak prostě ti jsou tam dlouho. No a nám co nedal, vole, nic, tak... Ale zase mám tři krásný děcka, ježišmarja, jsou na něho pyšné, vole, dobrý. Ale vždycky jsem to každé ženě řekl jako dopředu, že tak on zase není úplně jako malej, zase, abyste si nevysvěděli. Že manželka mi říká, ty vole, proč ty se o tom furt všude bavíš? No prostě to jsem se chtěl zeptat. A ona mě úplně fakt jako potěšila, když on není zase tak malej, jo. Jo, ty dopředu. No, já jsem vždycky říkal, super se ovládá. Už chápu, proč máš ze všech písniček nejradši tu od Hany Zagorový, proč nejsi větší. Proč nejsi větší? Aspoň o pár centáků. Se směl ty ústelkaři tady. Jo, no tak ta fotbalová šatna je prostě taková, to víš, že se tam dělají různý vtípky na to a... Jasně. A já pak ti, co se mě smáli, tak já jsem vzal tu hřejivku, protože v zimě se natíráš prostě, aby ti jako zmohl dobře běhat, to se zahřeje. No tak jim to hodíš ten šlíc do těch slipů, jako. Že on druhou křižovatku dělá, ty vole. Co je? A jde na kožní, vole. Takže můžu zkázat, chlapi, to jsem byl já. Víš, tak to... Je hezký, že o tomhle takhle otevřeně... Takhle, vem si, že fotbalový tým se skládá třeba z 25 lidí a jsme spolu 330 dní v roce. Jako fakt, my jsme jako rodina v tu chvíli. Každý je originál, každý přijde s nějakou náladou, někdo má třeba přísnou ženu. Jo. Všichni máme přísnou ženu. Rozumím. Ne, ty o tom mluvíš, dokonce jsi v nějakém pořadu vystupoval a rozebíral jsi tam sexuální pomůcky jako takový odborník, až jsi tam vystupoval. No, tak to oni věděli, koho oslovit, no. Robert, ale to zase já nejsem jako tady ty pomůcky, já nepotřebuji, já nejsem tak vášnivý, jo, mám kamoša, ten si dává činku na kule. Dobře. A je tady. Chápeš to, že si dá někdo činku na kule? Ne. Co to je za sex, vole? To nemůže být ani hezký, jo. Pak mám kamoša, ten zase přivazuje ty koz na ty rybstole. V Brně se nenudíte. Ale já mám i normální kamarády, jako. Ale s těmi není taková zábava. No. A ty ale vůbec tak jako rád žertuješ a děláš si legrácky se svých kamarádů. Vím, že jsi zval někoho na oběd, to nedopadlo taky úplně dobře, nějakýho kolegu. To nevím, člověče, co myslíš. Že ty rád pozveš na oběd, ale pak to jídlo je třeba gumový nebo tak? Ne, to se nestalo. Ne, to si myslím. Někteří tví spoluhráči, že jo, že jsi slíbil zelí, kachničku a další dobroty. Akorát, že to bylo gumové, že jsi spučil někde v rekvizitárně. Člověče, tak to si nepamatuju. Já většinou se snažím jakoby všechno dodržovat. To ti řekl nějaká svině spoluhráč. Jo. Měl rád, asi jsem myslím, že to říkal Zelenka. Se zrovna nevrátil. Jo, takový, nebo že nechat si obalit místo řízku, takový ty houbičky. Jo, to jsme dělali, no. To jsme dělali, člověče, to jsme narafičili na někoho, no my jsme vzali, jak se umývá ten... Dřez. No. Proč to řekl? Já bych to řekl. A promiň. Teď budu mít doma peklo. Že nevíš, kde to najdeš. Nevím, kde je dřez. Nebo že co na je kuchyňský lince.
No a, to, a ono to fakt jako, ono, hele, holky, chlapi to neznajou asi, ale holky to znajou, a holky a já, tak to má třeba půl centimetru a když to obalíš ve strohance, tak to vypadá jak šnicl, jak řízek. Takže když to dáš s bramborovým salátem jako joke, tak je to pecka. Ale samozřejmě on to nesmí sněst, ty vole. On to ukrojí, jo, a sní to, jako, no, tak nesmí to sněst, takže ho musíš zastavit, jo. Takže to jsme dělali, takovýhle blbosti jsme vymýšleli, aby prostě jsme někoho naštvali. No. A tak ty vůbec rád vymýšlíš blbosti. Já tady mám ještě jednu ukázku. Já se snažím být pozitivní člověk. Jo, tady jsi taky pozitivní. Tady třeba... chápu, že lidi mám... Ježiš, tohle, ty vole. Ale stál si. A takhle to dopadlo. Ty jsi sundal boxerskou legendu Lukáše Konečního? Sundal, ale člověče, musím říct, že... Ne, jako bylo to nepříjemný. Ten box je divný. No tak se jmu takovýho šampiona, to je to, čo jak má vyšitky. On mě zavolal, já jsem někde platil někde něco, jak jsem mu řekl, jo, jasně, uděláme show pro dobrou věc, vybereme nějaký peníze. A pak, když jsem přišel do té haly, kde bylo, já nevím, třeba 1000 diváků, jo, a teď jsem si stoupil do těch chodů, jak jsem si říkal, že je zlé vlastně, že jsem mu taky mohl naznačit, že by neměl jet takovou naplno. Bacha, ono to je jako, když to nemáš zpevněný, ty boxeři, jako co si budeme vykládat, my jsme chytráci, ale boxeři jsou asi taky chytráci, tak on prostě to třeba nezastaví. Takže já jsem tam fakt jako dostal pak do žeber, ale ten Lukin byl jako fajn, že to bylo domluvený, že jo, teda to musím přiznat, že to bylo domluvený. To bylo domluvený, aha, tak to potom vystřihneme tohleto. Mě to nevadí, já jsem porazil mistra světa, že to bylo domluvený, to mě jedno. Ty jsi zvyklý z fotbalu, viď? No. bylo to hrozně fajn, ale zjistil jsem, že ten box je fakt těžký sport a je to strašná dřina. Akorát nemůžeš pak druhý den s holkama na kafe, protože plušeš zuby furt. No děláš ještě štěstí, že děláš i něco klidnějšího. Jsi promotér třeba, anebo taky ty bys si směl zahrát v Kamarádovi do deště 3? No, já jsem měl se Sagmanem a využil jsem nějakou jeho chvilku, jako slabou v autě vzadu. A říkám mu, já jenom projdu jenom takhle. Já bych chtěl hrát Kamarád do deště 3, to je takový legendární film. A on mě to tam slíbil, takže já doufám, že to zaprvé bude. Jo, takhle. A samozřejmě nemůžeš nahradit Sagmana s Lukášem, to jde prostě, to je prostě... Jo. Takže já tam budu mít nějakou asi roli, že jenom projdu, no. Tam je tam, oni to třeba točí na té diskotéce, tak já tam budu sedět na baru. To je celá moje role. A zase Kamarád do deště 3, víš, že by se byl s ním a ten třetí? To ne, to ne. To, ale mimochodem tohle je košile Milchala Dlouhýho. Taky legenda. Taky dobrá. Legenda. Něco jako ty. Vypučil. Ty jsi prý velký sázkař, o co se sadil naposledy? Hele, my furt se sázíme o jídlo. Jo. Furt jedeme jídlo a prostě je to takový můj koníček, mám hrozně rád jako papání, ale většinou jsou to ty, právě ty chlebíčky, takže mají to celkem levný, co se mnou sázíjou a prohrajou třeba. A o co se, nebo jako, v jakém oboru se sázíš? Většinou se sázím o cokoliv, to znamená, jo, prostě můžu se vsadit třeba cokoliv, prostě jakoby mám rád srandu, takže vlastně je to jedno, jaký téma, takže úplně fotbal, ženy ne. Dál. Já se taky pamatuju, že jsi nějak vsadil, že budeš jezdit výtahem v hotelu Hilton. Vole, to tady taháš, tady tu historii. A oni to nechcou ani slyšet. Jej. Kdybychom se jako vrátili na ten začátek, víš? Přijeli jsme v roce 2000 s klukama z jednoho pražského klubu Slávě na snídaní v 6 ráno do Hiltonu. On tam, myslím, furt ten Hilton je, já nevím. Mně je Praha jedno, takže nevím, jestli tam. Ani po tvém angažmá ho nezavřeli. A je tam takový velký vestibul a jsou tam prosklený záchody. A někdo říká, poté se vsadí, kdo to projede nahej. Já jsem to prohrál. Nahoru super. Nikdo mě nedostal. Záchody. Výtah, myslíš? Záchody. Brno, dobrý. Pardon, počkej. Ty jsi na záchod, tam do výtahu. Já to tam nahodím zpátky, počkej. To je ta elektrařina, no, myslíš, že jsem vyhodil pojistek. Takže výtah, prosklený. Takže nahoru super. Samozřejmě jsem to prohrál, jsem se vyslíkl, borci čekali dole. Nahoru super, nikdo mě nezastavil, říkám pohoda. A zpátky v každém patře, vole, Japonec s foťákem. Dobrý snímky.
Já je kápu, já ti děkuji. Petr Švancara. Bude to nezapomenutelný pořad. Ano, ano. Řekni mě, kdo přišel nahé... Každopádně tu košili si nech. Kdo přišel nahé do talk show? Nikdo. Tak ty jsi taky nebyl úplně dokonalej. Tady slečna říkala, ještě něco chybí. Jako. Stav nám banán potom.